se nám snížil u jednoho. Doufejme, že se ostatní ještě stihnou nějak přihlásit, nebo třeba jim do toho něco přišlo, protože ty události jsou teď velmi hektické, jak nikdy nevíme, co bude následovat nejbližší hodině, natož nejbližším dní. Tak, dobré odpoledne ještě jednou pro všechny, které jsem ještě nezvládla pozdravit. Tak, přeju hezký den, doufám, že se všichni těšíte dobrému zdraví a nikoho z vás netrápí nic jiného než online výuka. Jmenuji se Eva Holá, jsem ze základní školy v Horních Počernicích, jsem velká škola, máme 630 dětí, všech 9 tříd, takže jsme se k celému problému nějak museli postavit. Tak, já si dovolím vám ukázat pár tipů. Rozhodně nikomu nevnucuju nic z toho, co tady budu říkat. Budu se za tu hodinu snažit vám říct, co jsme všechno udělali u nás ve škole, jaký to mělo ohlas a jestli jsme od něčeho museli ustoupit nebo prostě vůbec zkušenosti. Samozřejmě, když přidáte svoje zkušenosti, budu moc ráda. Taky se omluvím hned na začátku, protože s tímto systémem pracuji dnes úplně poprvé. Viděla jsem ho vždycky jenom jako účastník, takže jednak budu trošičku asi nervózní, abych dokázala správně přepínat, ale myslím, že první přepnutí se podařilo, takže všechno v pořádku. Tak ti z vás, kteří využíváte bakaláře, tak jste zjistili, že vám teď právě ukazuju bakaláře, protože to bylo to úplně první prostředí, na kterém jsme se ve škole domluvili, že ho budeme používat. Protože ta zpráva, já nevím, jak vy jste na ní byli připraveni, ale já musím říct za sebe, že vůbec. Já jsem tomu vůbec nevěnovala žádnou pozornost. Takže když ta zpráva přišla v úterý kolem 12. hodiny, tak já jsem prostě stále k Jiříkově vidění a říkala jsem si, bože, co budeme dělat. První, co mě napadlo, no jo, tak na 3 dny zavřeme školu, nic se neděje. A když jsem to začala trošičku víc vnímat, tak jsem si říkala, dobře, i těch 10 dní, když budeme doma 2 týdny, nic se neděje, prostě na žáky občas promluvíme. No jo, ale tak, jak ty zprávy postupně šly, tak už ve středu bylo každému jasné, že to nebude jenom na chviličku, ale že budeme muset tu školu prostě nějak otevřít úplně jinak, než že ráno otevřeme dveře. Tak já, malinká odbočka, teď se přihlásilo několik účastníků a všichni máte zapnuté kamery. Já vás poprosím, jestli je vypnete. Mikrofonky vidím, že máte vypnuté, ale vypněte si prosím ty kamerky, aby nás to za chviličku nezdržovalo. Tak, takže první reakce samozřejmě, pojďme použít to, co umíme. A někomu tam mluví ještě mikrofonek, když tak to ohlídejte. Tak, první reakce byla samozřejmě, pojďme použít to, co už umíme používat, to znamená, to je ten systém těch bakalářů. Nic jiného jsme v ruce neměli. Musím říct, že do té doby většina našich učitelů, přestože bakaláře už používáme mnoho let, tak používala tak, že maximálně zapisovala do třídní knihy, využívala klasifikaci, občas někteří využívali koment. No a to se teď muselo velmi rychle změnit. Tak já poprosím, někdo tam máte mikrofonek a hrozně to šustí, tak jestli byste ho mohli prosím vypnout. Takže začali jsme využívat koment. Pokud znáte bakaláře, tak si myslím, že jste byli v podobné situaci. Já úplně rychle shrnu, co jsme tedy použili. Velmi rychlá věc je použití poslání zprávy. Já to tady rychle proklikám. Tady máme obecnou zprávu a ideálně, protože jsme se chtěli spojovat s dětmi, které učíme, tak když si vyberu rodiče podle úvazku, vybírám si ty třídy, které právě učím. Nelekněte se, já jich tady mám málo, protože jsem zástupkyně, takže těch tříd mám opravdu maličko. Tak a druhá možnost, spojím se úplně stejným způsobem se žáky zase ideálně podle úvazku. Tak, to je celkem rychlá cesta, jenomže už v tenhle okamžik jsme začali narážet na to, že přestože bakaláři nabízejí přihlášení jak pro žáky, tak pro rodiče. A každý rok na začátku roku dětem připomínáme, aby si zkontrolovali, zda se umí do bakalářů dostat oběma způsoby. To znamená, rodiče mají svůj přístup a žáci mají svůj přístup.
tak se ukázalo, že většina rodin používá jenom jeden z těch přístupů a najednou my jsme potřebovali oba dva. Takže musím říct, že první 3 dny jsem strávila, řekněme, kolem 20 hodin restartováním všech možných hesel. Žákovských, rodičovských, prostě, ale asi se nám to podařilo, protože ti žáci se nám začali ozývat. Takže to bylo moc fajn a první spojení fungovalo. Takže posílali jsme zprávy, to bylo fajn, jenomže pak přišel strach, co když si Česká školní inspekce vzpomene, že potřebujeme kontrolovat a najednou prostě z toho odesílání těch zpráv to není tak úplně jednoduché. Takže jsme zavolali používat něco trošku jiného a to byla nástěnka. Takže využili jsme nástěnku. Tak tady vidíte, z toho důvodu, že jsem zástupkyně, tak vidíte nástěnku celé školy. Tady vidíme všechny zprávy. No a pak tady vidíme nástěnky jednotlivých tříd. Když bych je takhle proklikala, tak si můžete všimnout, že ty nástěnky jsou různě plné. Podle toho, kolik paní učitelek začalo nástěnku využívat, ale to byla druhá věc, kterou jsme od učitelů chtěli, aby určitě prostě dávali vědět i nám, jakým způsobem žákům posílají úkoly nebo vůbec jak s nimi komunikují. No a v tu chvíli se začalo zase dít to, že ty nástěnky se právě začaly takhle strašně plnit prostě a ta situace byla hrozně nepřehledná, jak pro rodiče, tak pro nás. Takže ta kontrola sice fajn, ale prostě bylo to hrozně náročné. No a tím, jak to vypadalo, že to všechno bude trvat trošičku déle a déle, tak jednak jsme neustále informovali rodiče o tom, jaké kroky děláme, což určitě pro ty rodiče bylo náročné, už jenom takové množství zpráv, určitě nikdy na to od nás nebyli zvyklí, že prostě dostávají takové množství zpráv. No a my jsme začali uvažovat o tom, že když to bude trvat všechno takhle dlouho, takže nebude asi možné 2-3 měsíce jenom opakovat, ale že občas bude potřeba zadat i nějakou novou látku, něco vysvětlit, případně prostě se s dětmi spojit nějak jinak. Takže první, co nás napadlo, je, protože na škole využíváme smartboardy, že naučíme učitele natáčet videíčko s nějakým vysvětlením nové látky, případně prostě do vysvětlením něčeho a tak dále. Takže to byla první akce a hned při téhle té úvaze nás samozřejmě napadlo, no jo, ale protože naši učitelé nemají všichni doma notebooky a do školy chodit nechceme, aby chodili, tak musíme vyřešit webové kamerky. Takže jsme odpoledne nakoupili pro každého učitele webové kamerky, no a přemýšleli jsme, jak jim to všechno předáme. A také jsme začali zvažovat o nějaký ten výukový systém. Ale cokoliv nám napadlo, tak vždycky ztroskotalo na tom, že jsme řekli, no jo, jenomže naši žáci nemají e-mailové schránky, školní e-mailové schránky. A nikdy předtím jsme nepotřebovali prostě s žáky e-maily komunikovat, pokud s tím nezačali oni. No a velmi schůdná cesta se nám jevila přes Moodle. Řada z našich učitelů prošla vysokou školou, kde Moodle je základní komunikační systém, takže proto ten nápad. Navíc i já ve svém okolí mám několik paní učitelek, které na svých školách Moodle s výhodou využívají, tak jsem si říkala, to je fajn, mám na koho se obrátit, aby mi s tím pomohl. Musím říct, že v tu chvíli zafungoval naprosto úžasně jednak náš správce sítě a jednak pan učitel informatiky, protože cokoliv jsem potřebovala, tak oni okamžitě dali nějakým způsobem dohromady. A to až tak, že pan učitel informatiky za 2 dny opravdu rozchodil moodlovskou učebnu tak, že mi ji předával s tím a teď už je to na vás, prostě vy se musíte prodrat s tím, jak učitel mu řekneme, jakým způsobem vytvářet hodiny nebo nějaké lekce. Tak jsem říkala, dobře, postavím se k tomu čelem prostě a jdu do toho. Jenomže mezi tím přišla od pana učitele zpráva, že i na Moodle potřebují všichni žáci e-mailovou adresu. Což musím říct, že v tom návalu euforie nás nikomu nenapadlo. No a v okamžiku, kdy jsme se začali bavit o e-mailových účtech žáků, tak jsme samozřejmě řekli, že nesmysl, abychom rozcházeli Moodle, když můžeme mít Google Classroom.
Tak, já jsem mezi tím telefonovala jedné z těch kamarádek a říkám, hele, vy už dlouhá léta používáte Moodle, prosím tě, pojď mi pomoct nějak začít. A ona na to zareagovala úplně nečekaně pro mě, protože řekla, ale my zrovna přecházíme na googlovskou učebnu. No a to byl ten poslední okamžik, prostě kdy jsme řekli, tak do toho jdeme. Protože v té době byl nějaký čtvrtek, pátek, večer, prostě kdy jsme se domlouvali, tak jsem požádala pana učitele na informatiku, aby opustil myšlenku Moodle. Bylo mi to strašně líto a musím říct, že jsem se i bála mu zatelefonovat, že prostě to, co dělal 2 dny, tak už od něj zase vůbec nechci, ale on byl velmi vstřícný, za což mu mnohokrát děkuji, teda, protože opravdu se zachoval neuvěřitelně, sice na chviličku zmlknul, ale po nějaké chvilce řekl, že to vlastně vůbec nevadí, že je rád, že se to naučil vytvářet, takže to bylo fajn. No a my jsme se pustili do té googlovské učebny s tím, že žádné velké zkušenosti jsme neměli. Každý z nás si to nějakým způsobem trošičku vyzkoušel, ale že bychom do toho šli nějakým způsobem, nějak systematicky, to určitě ne. Takže pan učitel informatiky opět sednul. První, co udělal, je založil učebnu. Já vás už tady pozvu do té naší učebny. Tak, tady ji pustím velmi jednoduše, prostě z googlovského účtu se připojím do učebny. Tak, když se podíváte, tak tohle jsou moje kurzy, které teď tady mám nazdílené. Já učím matematiku, takže proto tady mám ty 2 matematiky. Pak tady mám přípravu na přijímací zkoušky, protože mám na starosti 2 skupiny 9áků s přípravou na přijímací zkoušky. Pak tady mám jakousi jogu s Lenkou, to spíš tady mám proto, abych ukázala, že paní učitelky se k tomu opravdu postavili různě. Ale já vás teď chci pozvat tady do učebny práce s Google učebnou. Protože to byl ten úplně první kurz, který jsme začali dávat dohromady. Protože bylo úplně jasné, že s těmi učiteli se ve škole nesejdeme, abychom je to naučili. Takže jsem pak velmi záviděla, třeba pan ředitel z České Lípy říkal, že je to zastihlo na prázdninách, takže měli 3 dny na to, aby se připravili na to, co řeknou učitelům, což my jsme neměli, takže proto ten začátek byl takový poměrně obtížný. No a teď vidíte stream, kde už naši učitelé si zvykli, že si vyměňují svoje poznatky, což je hrozně fajn, protože netelefonují pořád nám. Popřáli jsme si dokonce ke dní učitelů a tak dále, ale daleko raději vám ukazuju tady, že si předávají zkušenosti. Tak, ale já vás chci pozvat někam úplně jinam a to je tady práce v kurzu, abyste viděli, kolik různých videíček začalo. Tak, začalo to úplně tady nahoře, tou Google učebnou, kdy pan učitel natočil krátké videíčko, jak vůbec učebnou začít a jak přidávat materiály, zadávat úkoly a tak dále. Tak, já jenom na chviličku tady prokliknu na to videíčko a kousíček vám pustím. Vidíte, že to video má celkem 4 minuty, ale ani tak ho nebudu pouštět celé. Naopak, když byste o něm měli zájem, tak teď jsem v jednání s Avemedia, že možná od pana učitele nazdílíme na portálu ve škole, pak ta videíčka, uvidíme, jak to všechno dopadne. Ale pokud byste chtěli sami pro sebe, tak určitě není problém vám to poslat. Tak já na chviličku zmlknu a to videíčko pustím. Tak, já to stopnu. I z té kratičké ukázky si myslím, že jste si udělali obrázek, že to jsou opravdu jednotlivé návody, opravdu klik po kliku, jak začít něco dělat. Bylo to v tu chvíli hrozně důležité, protože my jsme prostě vůbec nevěděli, jak do toho vtáhnout naše učitele. Tak, mezitím o víkendu uzrál nápad, že oslovíme naše učitele, jestli by se nechtěli na chviličku po skupinkách sejít ve škole, že bychom jim ukázali všechno, co jsme pro ně nachystali. No a reakce od učitelů samozřejmě byla různá, ale musím říct, že většina řekla, že by to přivítala, protože vůbec neví, jak se má prostě k tomu postavit a že by přivítali prostě nějaký návod, jak se vůbec zachovat v téhle situaci.
Tak my jsme pro ně měli, takže jsme se domluvili, že se sejdeme v pondělí ve skupinkách po 15 lidech, tak abychom dodržovali nějakou bezpečnou vzdálenost. Počítačů sice máme 30, ale samozřejmě jsou těsně vedle sebe, tak aby měl každý pocit nějakého bezpečí, že nemusí sedět těsně vedle někoho jiného. Navíc jsme jim nabídli i té skupince 15, že jsme schopni s tím panem učitelem si je rozdělit na půl a v polovině toho našeho kurzíku si je vyměnit. Učitelé si odsouhlasili, že všichni zůstanou v počítačové učebně, což samozřejmě pro nás byla daleko jednodušší situace. Tak, co jsme jim všechno ukázali? Jednak jsme jim ukázali, protože dostali ty videokamerky, jak natočit krátké videíčko. Pokud používáte smart notebook, tak v rámci smart notebooku je integrovaný úplně jednoduchoučký nahrávací nástroj, který bych vám teď chtěla ukázat. Rozumím tomu, že víc než polovina z vás to určitě bude někde používat. Druhá polovina možná si řekne, že to je fajn, tak vydržte, pokud znáte. Tak, mám tady ikonku se smartboardem, když si na ní kliknu, tak... Já bych vás přerušil, teďka sdílíte pouze prohlížeč. Aha, děkuji. Zpátky zase na celou obrazovku na screen 1 nebo 2. Děkuji moc krát, děkuji za upozornění. Vidím, že dáváte pozor, to mám velkou radost. Tak, přednám na screen 2. Doufám, že už je to lepší. Tak, ještě jednou klikám na tu ikonku. Pane Blažku, je to lepší? Teď to je trochu zpomalený, ale myslím, že už vidíme celou plochu. Jo, tak super, děkuji moc krát. Tak, takže tady po kliknutí na tu ikonku máme videozáznam. Samozřejmě to též najdeme i v hlavním meníčku po kliknutí na tlačítko Start, kde je to jenom jednodušší. Tak, když si kliknu na videozáznam, objeví se mi takovéhle políčko, které mi umožňuje nahrávat, co se právě odehrává na obrazovce. Tak, já stisknu na chviličku nahrávání. Vy teď koukáte na celou moji obrazovku, jak já toho využiju, dám si sem černou plochu. Tak, kliknu na nahrávání. Vyberu si, protože já tady mám dvě obrazovky, že chci snímat tuhle obrazovku, potvrdím OK. Tak a od téhle chvíle se mi nahrává všechno, co tady provádím. Já jenom takhle přesunu ikonky. Tak a zastavím. Super. Najdu si nějakou složku, do které si to uložím, takže já to udělám. Tadyhle mám připravenou složku Smart Notebook, protože teď jich nahrávám víc těch videíček. Učím matematiku a jsme teď ve fázi, že probíráme rovnice se zlomkem a slovní úlohy, což si dovedete představit, že na dálku není úplně jednoduché. Tak, dám uložit. Chviličku to bude trvat. Tak, a jenom vám ukážu přehrát záznam a OK. Tak, viděli jste, že se skutečně nahrálo přesně to, co jsem tady prováděla na té obrazovce. A ještě ukážu jednu věc, která je příjemná právě v okamžiku, kdy něco vysvětlujete a potřebujete kolem sebe nějakou odkládací plochu, nebo s někým chatujete zrovna, nebo prostě je tam něco dalšího rušivého, že v téhle nabídce si můžete vybrat, zaznamenat jenom oblast. A tak já už to jenom teďko pustím. A první, co to od vás chce, abyste nakreslili obdélník kolem toho, co budete nahrávat. Takže já takhle nakreslím ten obdélníček. Od teď se mi to nahrává, všechno, co dělám, co říkám, já to rovnou stopnu, opět to uložím do stejné složky a ještě jednou vám přehraju, jenom abyste viděli ten rozdíl. Jo, vidíte, že ten obraz se mi zvětšil teďko a nahrál se skutečně jenom ten kousíček. No a jak toho všeho využívám? Já vám ukážu tady jedno to videíčko právě s řešením nějaké té slovní úlohy. Tady omlouvám se, teď nemám připraveno, kterou vám pustím. Ale... Tak já pustím. Tak.
Tak, já vás nebudu trápit pšenicí a žitem. Chtěla jsem to jenom ukázat, protože je to velmi jednoduchý způsob, jak dětem dostat výklad. Ode mě to předpokládá. Buď, že jsem doma a mám nějaký dotykový displej a daří se mi na něm psát, nebo jsem ve škole u smartboardu, zapnu si to, pak musím pořešit mikrofon, který jsme vlastně vyřešili tím, že jsme těm učitelům koupili ty videokamerky, protože tam je integrovaný i mikrofon. Musím říct, že od rodičů mám velmi kladné ohlasy právě na sdílení těchto videíček, a to z toho důvodu, že řada našich žáků je s různými projevy dyslexie a podobných problémů a je pro ně hrozně těžké teď vstřebávat všechny informace, které jsou pouze napsané. A toho textu se na ty děti teďko valí strašně moc a musím říct, že je hrozně moc pozoru, že ty děti nejsou zvyklé číst a že mají prostě problém s tím si přečíst třeba v jakém formátu vám mají odpověď odeslat. Takže to videíčko je prostě pro ně opravdu návod velmi jednoduchý na to, jak řešit třeba další ty rovnice, aby se vrátila ke svým rovnicím. Mezitím vidím, že se mi tady množí otázky, jestli to můžete použít v nějakém jiném softwaru. Upřímně řečeno, já nevím. Já mám zkušenosti tadyhle s tím, ale když se vrátím zpátky do té učebny, a teď počkejte, abych to nepopletla, takže já si tady pustím to, odkud jsem utekla. Vydržte malinkou kličku. Dám si tady zastavit sdílení a nazdílím si s vámi to jiné okno. A to bude tohle. Tak, super. A ještě mě mrzí, že nevidím to četovací okno, tak to zkusím napravit. Výborně. Tak, z notebooku zvládnete nahrávání úplně super, pokud máte smart notebook nainstalovaný. Kde najdete tuto funkci na nahrávání? Jestli máte, paní Chudecká, smart notebook, tak potom stačí třeba ve vyhledávači programu napsat videozáznam a ono vám to najde samostatně. Já vám to znovu ukážu tedy. Tak, výborně. Hned budu mluvit o softwaru OBS, tím jste mi úžasně nahrála. Já jenom zopakuju pro zájemce ještě jednou. Já vyzkouším tadyhle to share content a ještě jednou dám screen 2, abych zopakovala tohle. Tak, takže kliknu tadyhle, aby se mi zobrazila tadyhle ta malinká modrá ikonka, která se týká smartboardu, kliknu na ní a hned druhá věc pod tím je videozáznam. Dřív se to jmenovalo videorekorder. V jedné verzi smart notebooku to chybělo, myslím, že to byla nějaká 14, ale v těch dřívějších i v těch pozdějších všude ten videozáznam je a pořád obsluhuje úplně stejně. Takže kliknete, zapne se vám ten panílek a ten panílek prostě můžete potom používat úplně pro co potřebujete. Tak, to jsem odpověděla na jednu otázku. Pak tam padaly otázky, jestli to můžete dělat v jiném nějakém softwaru. Určitě můžete, ale je potřeba si zjistit v jakém. Třeba co máte ve škole nainstalované na počítači. Tohle je prostě velmi jednoduchá cesta. Určitě existují i takové drobné programky, jako je záznam zvuku, ale tam se vám vejde jenom jedna minuta, prostě trvá to dlouho. No a někdo tady zmínil to nahrávání softwaru OBS. To byla totiž druhá věc, kterou jsme našim učitelům ukazovali. A já jsem teď zmatená, protože tady jsem byla přesvědčená, že to videíčko máme také. Nicméně, i pokud tady není, tak můžeme, počkejte, já rozkliknu tady, výborně. Tak, tady máme, doufám, že teď vidíte, že mám to správné okno, tři krátká videíčka, která se právě týkají používání videa. Jednak tady je krátké videíčko o tom, co jsem říkala teď,
No a pak je tady právě to, jak nainstalovat OBS Studio, protože to musím říct, že pro učitele, který se tím nechce zabývat, je poměrně náročné, jenom to počáteční nastavení, pak už to na věky zůstane nastavené. No a potom, jakým způsobem nahrát to videíčko na YouTube a jakým způsobem prostě vytvořit vůbec to video. Takže i na to tady máme návody a musím říct, že i to se učitelům daří poměrně dobře. Hodně problém našim učitelům dělalo to, že jako učitelé, a myslím si, že řada z vás to má také, že máme problém s tím, že musí být věci úplně dokonalé. Takže máme tady paní učitelku, která třeba 4x přetočí video jenom proto, že se tam přeřekla. Prostě. Já bych řekla v téhle situaci, nebojme se dělat chyby prostě a dělejme ty věci tak, aby splnili svůj účel. Pobíráme za to plat učitele, který je v současné době už super, ale není to o tom, že byste museli prostě vytvářet profesionální věci. To od nás v tuhle chvíli nikdo nechce. Tak, tolik asi o té práci v kurzu. Videa v OBS vám klidně mohu zasdílet. Možná máte tam můj e-mail, já jsem vám ji psala, jestli vás mohu poprosit klidně mi pošlet písně do mailu, abych na vás nezapomněla a pošlu vám to moc ráda. Tak, já asi uteču už tady z toho videíčka, pojďme se podívat na to, jak vypadá ten kurz potom z pohledu žáka. Tak, já si znovu překliknu tady na své kurzy, možná proto, abych vám ukázala, že se vám tady takhle budou krásně zobrazovat a navíc u každého toho svého kurzu vidím, stejně jako žáci vidí, aktuální termíny odevzdání domácích úkolů. Když se podíváte, tak tadyhle matematika pro šestku, my má dneska odevzdat Kahoot. Kahoot spočívá pouze v tom, že se dá zapnout jako challenge, to znamená, že děti si v něm mohou trénovat, není to zrovna soutěž, vy si můžete prohlédnout jejich výsledky, ale víceméně já to rozhodně nepoužívám pro žádné známkování, ale proto, aby ty děti si mohly natrénovat, oni se tam mohou přihlásit opakovaně. Teď zrovna všichni děláme znaky dělitelnosti, což je krásná látka na učení na dálku oproti té osmičce, kde máme ty slovní úlohy. Tak, ukážu vám obojí, jak to funguje, abyste viděli. Tady jenom to, že i vám to připomíná, stejně jako dětem, že máte na dnešek nějaké úkoly. Pro mě to znamená, zítra si mohu zkouknout, jak to děti splnili. Dětem se tady objeví, máte domácí úkol. Tak, pojďme se podívat do té jedné učiny, začneme tou matematikou. Tak, tadyhle vidíte, že je stream, ve kterém bychom mohli psát různé komentáře a jsou tady vidět všechny věci, které se odehrály v té učebně. Tak já vám to ukážu od spodu, protože stejně jako v e-mailu nebo na webu nebo kdekoliv se vám ty věci budou řadit od toho nejstaršího, které budou dole, až po to nejnovější. Tak vidíte, že tadyhle jsme něco zkoušeli hned na začátku, po nějaké době jsem psala dětem, že už bych třeba začala něco hodnotit, protože musím říct, že v těch prvních dnech jsem dělala jenom to, že když mi někdo něco odevzdal, ať to vypadalo, jak to vypadalo, tak dostali jedničku za to, že to odevzdal. Oni samozřejmě mi tam psali smysluplné věci, některým se úplně nedařilo, takže než jsme to všechno doladili. Ten začátek, musím říct, ve všech těch systémech byl krutý, ať už v bakalářích nebo tady, protože já jsem mluvila o těch e-mailech a nakonec jsem to nedořekla. Náš správce, vzhledem k tomu, že máme naši školní doménu zaregistrovanou u Google už mnoho let, já bych řekla možná k 10-15 let, teď nevím, jestli jsem nepřestřelila z hlediska toho, kdy to všechno začínalo, ale prostě mě už to připadá, že celý život. Tak jsme měli trošičku zjednodušenou situaci, protože záleželo jenom na nás, kdy ty e-mailové adresy zřídíme. Požádala jsem správce sítě, začal pracovat, my jsme do té doby používali pouze učitelské účty, nikoliv žákovské. Takže z toho důvodu jsme říkali, že bude fajn, když je zřídíme i žákům. Navíc ty žákovské účty, tuším, že v těch podmínkách tam právě nemají tu podmínku těch 13 let.
jinak by to asi nemohli vůbec nabízet. Prostě je to e-mailová schránka, která je určená pouze pro školní účely, pro nic jiného. Takže tolik o těch e-mailových adresách. Takže řešili jsme vlastně problém, jak předat žákům e-mailové adresy, aniž bychom na ně ty e-mailové adresy měli. Ne vždycky fungují rodiče, aby předávali, takže nakonec jsme vymysleli to, že každé dítě má to před zavináčem, stejné jako když se přihlašuje ve škole k počítači, to všichni znají. No a jako heslo musím říct, že to bylo proti všem pravidlům. Jsme vytvořili jednotné kratičké heslo, které je okamžitě vyzvalo k tomu, nebo když se snažili se tam přihlásit k tomu, aby si to heslo změnili. Takže ze začátku se nám stalo i několikrát, že se někdo přihlásil do nějaké cizí schránky a ten majitel potom té schránky, když se chtěl přihlásit, tak už mu to psalo, že je prostě schránka už je obsazená. Takže jsme museli pořešit i takovéhle věci. Takže když si to představíte, prvňáčky, druháčky v tom nemáme, ale řekněme prostě takových 450 dětí, 500 dětí v tom máme, takže to opravdu nebylo jednoduché každého dostat do e-mailu a potom také do učebny. A když to děti naučili, tak řekla bych, že teď už to jede úplně bez problémů. Takže tolik k tomu začátku, co je na to vlastně potřeba. Je potřeba na to mít zaregistrovanou doménu u Google, s možností zřídit tam e-mailové účty každému z těch žáků, protože oni velmi jednoduše přihlásí se do svého účtu a stejně jako jsem to udělala před chviličkou já, to znamená ze svého mailu jsem klikla na těch 9 puntíků, objevila se mi učebna, klikla jsem na ní, no a už jsem v té učebně. Když to budou dělat ze svých soukromých, byť gmailových účtů, tak vždycky vy jim to musíte odsouhlasit a to pro každou tu akci, což není úplně příjemné určitě a i tak je s tím dost práce prostě, takže tohle je naprosto ideální možnost. Tak, takhle se nám tady nazbíraly ty úkoly, samozřejmě zase to vypadá poměrně nepřehledně, ale když si kliknu do práce v kurzu, tak v té práci v kurzu už to vidím přehledněji. Já mám šanci si tady založit jednak různé složky, ten kurz se jmenuje Matematika pro 6. třídu, no a vidíte, že jako první jsme dělali dělitel a násobek, to je ten úplný začátek. Pak jsme začali probírat znaky dělitelnosti, no a nakonec teď máme už nějaké opakování. Průběžně, když se podíváte tady nahoru, tak dětem přidávám odkazy právě na ta videíčka, která natáčí pan učitel podle toho, které problémy přijdou. Učili jsme se pracovat s výstřižky, protože jsem chtěla od dětí třeba, aby využívali nějaká onlineová cvičení a abych viděla, jak to dopadalo, tak měli za úkol mi nasnímat ty obrazovky. Takže samozřejmě pro některé děti je to velmi jednoduché, ale je spousta dětí, které se s tím neví rady, takže museli jsme to nějakým způsobem pořešit. Pak vzniknul problém, jak stahovat obory a jak nahrávat přílohy, takže máme tady vždycky vytvořené to krátké videíčko, které si vidíte, že tady to má 1 minutu, tady to dokonce nemá ani celou 1 minutu. Pro učitele zase byla novinka, že si mohou na YouTube nahrát svoje krátké videíčko, že nemusí být od někud vidět, takže i to se museli učitelé, když učitelům naučit. Prostě málo z nich ty věci uměla. Tak, takže přidáváme i tyhle informace. Tak já vám ukážu, jak vidím, koho tam mám přihlášeného. Vidím na lidé, takže tady vidím celou svoji třídu. A protože děti měly jeden z prvních úkolů na informatice přidat si obrázek do svého profilu, tak některé vidíte tady, že už splnili úkol na informatiku a vložili si do svého profilu obrázek. Tak. No a pro nás zajímavé je určitě tadyhle hodnocení. Já dám na chviličku na stranu ten čest. Tak. Když to vezmu takhle odzadu, tak dělitel a násobek, to byla právě ta první úplně úloha, kterou dostali. Za chviličku vám ukážu, jakým způsobem tam můžete zadávat nějaké úlohy, takže i to uvidíte. Tak a tady už mám bodové hodnocení. To znamená, měla jsem vytvořený test, který se mi samostatně sčítal bodíky a mě se tady zobrazí krásně už jenom bodové hodnocení. A kdybych chtěla, tak budu známkovat, tady jsem ještě dávala jenom jedničky.
Tak, tady když se podíváte do toho třetího sloupečku, tak tady už je to trošičku zajímavější, protože jednak se tady objeví, to byl taky nějaký Kahoot, takže vlastně děti měly jenom zaškrtnout, že si ho splnili a já jsem pak výsledky viděla na tom Kahootu. Možná, jestli chcete, zkuste se vyjádřit k tomu, jestli chcete vidět potom ještě ten Kahoot, který si myslím, že teď je docela dobrý pomocník. Tak, takže tady jenom vidím, kdo odevzdal, nebo komu to ještě chybí, anebo tady mám zatržítko, že jsem nějakým způsobem na to zareagovala. Tak a když se teď podíváme do třeba tady do té úlohy, kterou máme tady nachystanou, dělitelnost 3 a 9, tak já si sem kliknu. Odnesu si to četovací okno, abyste viděli tady to důležité tlačítko, které se jmenuje importovat hodnocení. Když se podíváte, tak tadyhle mám kartičky od každého žáka a vidíte, že spousta dětí už odevzdala dělitelnost 3 a 9. Byl to zase formulář, kde bylo napsáno prostě postupně nějaké úlohy. Za chviličku ukážu. Tak, no a když mě se to takhle dostane pod ruku a zmáčknu si právě to importovat hodnocení, tak se mě to zeptá, jestli to myslím vážně, dám importovat hodnocení. Tak. No a tadyhle v tom sloupečku se mi objevují už body. Vidíte, že maximum tadyhle nahoře, já vám to objedu tady myší, je 24 bodů, to bylo z toho testu. No a tady v tom sloupečku se mi objevuje, kolik těch bodů děti získaly. Kdybych chtěla, zase začnu hodnotit, ale pozor s tím hodnocením. Za prvé nevíme, jestli ty děti vůbec doma mají podmínky. Představte si, že doma máte 3, pokud máte doma takovouhle situaci a máte třeba 3 děti školou povinné, tak víte, že to není jednoduché to zorganizovat, takže raději zatím jedničky, maximálně třeba 2, možná nějakou 3, ale zkuste zatím nedávat 5, já myslím, že těch si užijeme, až se vrátíme do školy dostatečně. Takže tímhle způsobem potom hodnotím. Já vás teď vezmu do toho formuláře, který už je vyplněný, než vám ukážu, jak se tvoří. Tak, takhle vypadá ten samotný formulář z pohledu dítěte. Já bych tady potřebovala teď si zase uvolnit místo. Tak, tadyhle si dám tuštičku, editovat a takhle vidíte, takhle ten formulář vzniká. Je tady jednak nějaký nadpis, pak jsou tady jednotlivé otázky. No a k těm otázkám vy si můžete navolit i správné odpovědi. Takže kliknu si tady na klíč odpovědí. Tak a tady si nastavím prostě, co všechno budu považovat za správnou odpověď. Tak, tohle byla takzvaná otevřená otázka, která se hodnotí velmi špatně, protože nikdy nevíte, co to dítě, jestli tam přehodí třeba 2 písmenka, takže to je potom potřeba dodělat ručně. Ale ukážu vám to ještě na téhle otázce, kde bylo jenom ano, ne. Vidíte, že tady je zelené zatržítko, takže správná odpověď byla, že ne. No a když si dáme klíč odpovědí, tak tohle je to místo, kde já jsem zvolila, že správná odpověď je, že ne. Tak, takže na základě vložení tadyhle těch informací do toho formuláře, ano, přesně tak, na základě vložení tadyhle těch informací do toho formuláře se mi ten formulář ostatně vyhodnotí a já vidím ten počet bodů. Ale jak už jsem říkala, o té otevřené otázky třeba není úplně snadné opravdu trefit. Já vám to ukážu ještě jednou. Tady, jak se nazývá součet všech číslic daného čísla. Takže správná odpověď je ciferný. Ale někdo z nich může napsat ciferný součet, nebo píše bez háčku, bez čárek. Nebo opravdu přehodí jenom 2 písmenka, protože je to dyslektik, nepřečte si to po sobě. Takže vy byste tady měli vlastně zachytit úplně všechny správné možnosti, což není úplně jednoduché. Takže z toho důvodu vy se můžete přepnout tady na záložce. Tady vidíte, že jsme teď v záložce otázky. Tak já se přepnu na záložku odpovědi. Tady mám jednak nějaké shrnutí, ale to úplně není zajímavé. Ale mám tady možnost individuální odpovědi. Tak a teď já si tady podle e-mailové adresy, protože jsem říkala, že to vznikalo tak, že všichni víme, kdo se pod tím skrývá, vyberu jednoho žáka, kterého si chci prohlédnout. No a teď už si projíždím a dívám se, v čem udělal chybu. A přesně v takovéhle podobě, až já to vyhodnotím, tak dám vrátit a jemu se to objeví v e-mailu.
tom školním e-mailu. Takže on přesně uvidí prostě, kde udělal chyby. Koukám, že tady až neudělal žádnou chybu. A tady poslední máme úplně, tadyhle máme nějaké chybičky. Jo? Takže červeně vyznačeno. No a pokud bych chtěla vidět úplně všechno a najednou, tak tady mám ještě úplně na začátku možnost si všechny výsledky stáhnout do excelovské tabulky. Tak, možná teď je čas, než se mi to vygeneruje, vám říct, že všechny ty dokumenty, které tady vidíte, se ukládají na Google Disk. Takže pokud jste zvyklí využívat Google Disk, tak prostě je to úplně super, protože všechno tam budete mít na jednom místě. Je pravda, z čeho já jsem docela nešťastná, je, že se mi tam teďko kupí spousta dokumentů, které vím, že už pak nikdy nebudu potřebovat, takže jenom si je třeba zkouším, takže pak je musím zase následně odstraňovat, tak je to trošičku víc práce, ale to se nedá nic dělat. Tak a tady vidíte, že jednak je vidět, v kolik hodin děti odpovídaly. To je hned v tom prvním sloupečku, pak vidím, kdo odpovídal a pak vidím ten jejich celkový součet. No a tady si mohu, pokud se mi třeba něco nezdá, že prostě to dítě normálně pracuje podstatně lépe, tak si to mohu projít. A vidíte, že tady třeba v tom čtvrtém řádku od konce někdo se snažil mi skutečně vypsat, co by se všechno mohlo stát a až teprve potom píše tu správnou odpověď. Jo? A to jsou věci, které prostě nepostihnete do těch otevřených odpovědí. Takže z toho důvodu je fajn, že máme možnost si to tady ještě udělat nějakou korekci těch výsledků. Tak, to je, já jsem zvolila tenhle postup z toho, abych vám ukázala, že to skutečně má pro toho učitele výhody a že když se to naučí, tak je potom všechno daleko jednodušší. Tak a teď se vrátím zpátky a ukážu vám, jakým způsobem vy vlastně v tom kurzu pracujete. Tak, budeme na záložce práce v kurzu, protože stream už jsme viděli, tam si povídáme a tam vzniká všechno. Viděli jsme lidé a viděli jsme hodnocení. To jsou ty jednoduché záložky, ve kterých se toho moc netvoří. Ta nejdůležitější záložka je práce v kurzu. Takže kliknu si sem. No a teď je na mě, co bych chtěla vytvořit. Tak, já si kliknu na vytvořit. No a podívejte se, kolik tady mám různých možností. Tak, zaprvé mohu vytvořit jenom nějaký úkol. To znamená, dětem potřebuji jenom něco udělit, říct jim, že mi mají něco napsat a nic dalšího s tím dělat nechci. Vypadá to velmi jednoduše, kliknu si, nazvu si úkol. Já ho s dovolením budu dneska nazývat jenom pokus. Do pokynů mohu samozřejmě psát takové ty věci. Pište jenom číslo, nebo přečtěte si nejprve článek v učebnici a potom teprve odpovídejte, nebo prostě všechno, co byste jim říkali ústně. No a já se za chvíličku budu věnovat té otázce. Tak, teď mám dvě možnosti. Buď už mám někde na svém počítači nebo na Google disku vytvořený nějaký materiál, který bych jim chtěla zazdílet. Tak dám jenom přidat. A vidíte, že mám na výběr buď z disku Google, to by mě rovnou přeneslo tam, nebo jim zazdílet odkaz třeba na YouTube, anebo mám nějaký soubor v počítači, který budu chtít vybrat. No a nakonec je tady přehrání videa vyloženě z YouTube. Tohle má tu výhodu, že vás rovnou přenese na YouTube, ale není to vaše videíčko prostě. Jo? Kdežto tady tím odkazem se odkazuju na stránku. Třeba v případě toho YouTube tady v tom není žádný rozdíl, ale prostě tady máme vyloženě možnost zvolit si nějaké videíčko. Tak, já použiju tu druhou možnost a to je vytvořit. Zatím nic nemám, takže kliknu si na vytvořit. No a řeknu, že bych ráda s dětma vytvořila nějakou myšlenkovou mapu. Tentokrát to nebude pro každého z nich, ale budu mít společný papír. Takže dám vytvořit dokument. Vidíte, že dokument se vytváří. A rovnou se mi to překlikne do toho dokumentu. Od téhle chvíle se mi ukládá všechno, co budu dělat, bez toho, abych se o to musela starat. Kdo máte zkušenosti s Google dokumentem? Tak víte, že to takhle funguje, prostě kdokoliv na tom pracuje, tak se
všechno okamžitě ukládá. Jediné, co vy musíte udělat, a to musíte udělat, je ten dokument nějak nazvat. Takže já ho nazvu zase pokus. Tak, odentruju. Tak a v tu chvíli mám uloženo. Tady mohu dětem napsat to zadání toho úkolu. Vrátím se zpátky do svého kurzu. Tak, jednak vidíte, že tadyhle je pořád dokument bez názvu. Když dám ale obnovit stránku, já zmáčknu F5, tak se mi tady už objeví pokus. Já si dám upravit. Tak, a vidíte, že už ten dokument se jmenuje pokus, tak jak jsem si ho nazvala. Tak, a teď je tady jedno velmi důležité místo. A to je, že studenti, tadyhle v tom místě, studenti mohou soubor jenom zobrazit, jenom se na něj podívat, nebo když to rozklikneme, tak mohou soubor upravovat. To je to přesně, co jsem říkala, že bych teď od těch dětí chtěla, že se mi tam připojí a každý do něj něco napíše. Takže bych si klikla na tohle. A nebo ta poslední možnost. Každému studentovi já zadávám nějaký úkol, to znamená, budu vytvářet kopii pro každého studenta. Tak. Takže teď, když bych to odklikla, tadyhle nahoře, když se podíváte nad tím četovacím okýnkem, máme možnost, kam já bych ho dala, takhle, tak máme možnost zadat. Já to zadávat nebudu, protože to by se asi děti teďko divily. Mám tady nastaveno, že by se to zadalo všem šestákům, takže to teď dělat nechci. A další místo ještě, pokud vytváří každé dítě samo něco, tak samozřejmě vy to můžete obudovat, abyste pak třeba mohli ohodnotit, nebo když je to pro vás nějaký nezávazný materiál, tak dáte nehodnoceno. No a co je poměrně důležité, je ten termín dokončení. Defaultně je tady nastaveno, že bez termínu dokončení, když si na to kliknu, tak tadyhle mám datum a čas dokončení, kliknu si na bez termínu, objeví se mi kalendář, já řeknu, má to být hotový zítra, ideálně třeba o půlnoci. Ano? Tak a v tu chvíli se to těm dětem začne zobrazovat prostě u toho jejich kurzu. Tak, tolik asi o vytváření toho úkolu. Já ho teď vypnu. Tak a podíváme se ještě na jeden materiál, který je zajímavý a to je právě ten kvíz, o kterém jsem mluvila před chviličkou a to je úkol s kvízem. Mezitím tam padla otázka, ještě já bych na ní odpověděla možná, protože byla důležitá, jestli můžete oddělovat úkoly od materiálu. Představte si to jako, že to je vaše složka. Vy si s ní víceméně můžete dělat, co chcete. Já tady mám zavedená ta témata. Zrovna tak bych si mohla zavést téma materiály. Já vám to ukážu tadyhle. Omlouvám se za to stěhování, ale těch věcí na té obrazovce teď je hodně. Tak, vlezu si tam zpátky. Tak, když se podíváte, tak tadyhle je napsáno žádné téma. Ale mám tady vytvořené téma dělitel a násobek. Zase tady přikáží ještě tohle okýnko. Tak, cvičení z matematiky, dělitel a násobek a znaky dělitelnosti. Klidně si můžete vytvořit téma materiály a pak ty materiály dávat všechny do toho tématu materiály. Takže tímhle způsobem se to dá všechno od sebe odlišit. Záleží jenom na vás, jaké to uspořádání zvolíte. Já jsem to zvolila tak, že ty děti mají za sebou všechny ty věci, které potřebují. Tady u těch šestek mám to samý úkol, já vám to ukážu potom u té osmičky. Tak, ale teďko zpátky k tomu úkolu s kvízem. Tak, zase stěhuju. Tak, vidíte, že začátek je stejný název, pokyny a tak dále. Pokud máte kvíz už někde vytvořený, tak ho můžete přidat, anebo ho můžete vytvořit. A jeden z těch kvízů tady máte už nachystaný. Takže si na něj klikneme. Tak, vidíte zase úplně stejně. Otevřel se mi prázdný kvíz. Já první, co udělám, pojmenuju. Pozor, tady to musíte udělat na dvou místech. Jednak název toho souboru a jednak název toho kvízu. Nemusí se jmenovat stejně, klidně se mohou lišit. Tak, a jaké máme možnosti u otázek? Takže, mám tady první otázku. Vidíte, že tady mám rozbalovací políčko a já si vybírám, jakou tu otázku vlastně chci. Jen tak mimochodem, tuhle vlastnost můžete i pod svým gmailovým účtem, pokud nemáte školní, si vyzkoušet, protože na Google Disk každý, kdo má gmailovou schránku,
stránku má nějaký také Google disk a vy si to tam klidně můžete vyzkoušet, aniž byste do toho zatahli zatím děti. Takže klidně můžete. Tak, první je stručná odpověď. To je to, jak jsem ukazovala, že děti měly psát ciferný. Ale že je těžké potom vychytat, která odpověď je správně. Ještě maličko těžší je to u toho odstavce, kde děti necháváte tvořit celý odstavec. Tam bych doporučovala neklást si takové úkoly, jako že budete chtít vychytat všechny správné odpovědi, protože to se vám nepodaří a opravdu se raději přečíst. Ale celý ten formulář je vlastně speciálně dělaný tady kvůli tomu kousíčku. A to je, že si vybíráte mezi jednou odpovědí, více odpověďmi, případně tam máte nějakou rozbalovací nabídku. Tak ukážeme si tu jednu odpověď. Koukám, že nás tu maličko začíná tlačit čas a chci vám nechat aspoň krátký prostor pro otázky. Tak, dala jsem jednu odpověď, zvolím si otázku, tak, a teď je krásné, že třeba odpověď může být buď A, a teď on si sám nabídí, že by bylo vhodné třeba BCD tam přidat. Klidně dám přidat BCD a já si řeknu, no jo, ale já bych chtěla ještě E. Tak tady mám možnost Ečko. Tak a znova můžu přidávat. Vidíte, že pokaždé, když vyplním jednu řádku, jak se mi automaticky přidá další. Jediné nebezpečí je tady to přidat jiné, protože to v okamžiku, kdy dáte, tak se vám vytvoří prázdná linka a oni tam slovy mohou napsat, co potřebujete, co potřebují. Jo? Takže pozor na to, to přidat jiná znamená něco jiného, než my si myslíme, není to jakoby další možnost, ale je to skutečně, že budou mít prázdnou linku, do které budou psát. No a teď si nastavím klíč odpovědí. Tak, řeknu, že Bčko je správně. Vybrala jsem, že tahle otázka má pouze jednu správnou odpověď. Ano? Máte možnost přidat zpětnou vazbu k odpovědi, to znamená, k nesprávné odpovědi mohu napsat třeba, proč ta jiná odpověď byla špatně, naopak ke správné odpovědi mohu napsat nějaký komentář, ano, máš pravdu, protože. Takže to všechno můžete. Já se přiznám, že to moc nedělám, protože dělám všechno ve chvatu, ale říkám si, že jednoho dne začnu určitě. Tak, já dám zrušit, protože jsem žádnou zpětnou vazbu nenapsala. V okamžiku, kdy mám vyplněno to, jak to má vypadat, stisknu si hotovo. A teď pozor, mám tady zajímavé možnosti. Jednak vždycky si tu otázku označte jako povinnou, protože vy chcete, aby ji vyplnili. Tak. A jednak tadyhle pod těmi třemi tečkami máte možnost, zase potřebuji odnést okno, tadyhle to, tak, náhodně změnit pořadí možností. Takže oni, i když sedí třeba u každý doma, u svého počítače a telefonují si, že zaškrtávají A, B, C, tak prostě každý to tam bude mít trošičku jiné. Při každém načtení toho kurzu se nám to trošku změní. Jo? Takže to je ten test. Když bych tam dala teďko, že bych to chtěla změnit na více odpovědí, tak je to úplně stejné jako před chviličkou, jenom vidíte, že ta kolečka se mi změnila na čtverečky, takže já těch odpovědí mohu přidat víc. Takže zase klíč odpovědí a tady bych mohla zatrhnout, že i Dčko je správně. Pozor na body. Pokud tam budete mít nulu, tak ten test se moc nebude považovat za úplně plnohodnotný test, takže určitě vždycky alespoň jeden dejte. A pozor, kdybych říkala, že tady jsou dvě otázky nebo dvě odpovědi, tak dám dva body a on mi zaškrtne jenom jednu, tak to bude mít celé špatně a bude mít nula bodů. Ten program neumožňuje prostě jenom zadání jednoho bodu za jednu správnou odpověď. Ano. Tak já se potvrdím ano a ukážu ještě jednu, která je moc hezká. A třeba u té dělitelnosti, kdy děti vybírali, která čísla jsou dělitelná, kterými čísla, jak se mi to moc hodilo, protože jsem dala jenom kopírovat, tady duplikovat, tak a vlastně se mi to připravilo úplně stejně ještě jednou, já jsem si změnila jenom tady číslo, napsala jsem třeba 15, ale ta čísla, která byla napsaná tady, byla stejná, takže jsem jenom změnila klíč odpověďmi. Tak, je tady ještě jedna zajímavá možnost, protože vy máte tadyhle v nastavení možnost jednak omezit na uživatele té vaší domény, to je jasné,
Ale dětem dát jenom jednu možnost odpovědi, záleží na tom, jestli chcete, aby si trénovali, anebo jestli to chcete pozbírat skutečně jako plnohodnotné výsledky prostě na první pokus. Pak tady máme záložku prezentace, kde je docela zajímavá věc, a to je náhodné pořadí otázek. Když to zaškrtnu, tak zase ty děti, které si budou třeba telefonovat nebo skypovat u toho, tak uvidí jiné pořadí těch otázek. No a když tam dáte jiné pořadí odpovědi, tak vidíte, co za guláš toho vznikne. Tak a nakonec to máme všechno zapnuté pro kvízy a doporučuji, mě vyhovuje dávat tadyhle, že oznámit hodnocení později po ruční kontrole. Až já si to zkontroluju, tak ty děti se dozví, jestli odpovídali správně. Protože takhle, pokud se to doví to první dítě, tak samozřejmě to zase mezi sebou mohou říct. Ale momentální situace nahrává tomu, abychom důvěřovali dětem. Tak, dala bych uložit, tím mám nastavený kvíz. Vracím se zpátky do svého kurzu překliknutím na záložku nahoře. Zase, když bych dala teďko F5, tak už tady uvidím ten název pokus a ten formulář bude fungovat. Tady bych nastavila počet bodů, protože ten formulář se vám sám bude sčítat, bude říkat, za kolik bodů to zatím máte. Vidíte, že tadyhle mám 4 body, tak si tam nastavím 4 body, až budu hodnotit, tak se mi to tam krásně bude zobrazovat. Tak. A úplně na závěr, já vím, že těch informací bylo hodně pro někoho, kdo to používáte, zase málo. Hrozně těžko se to odhaduje, ale jsem vám chtěla ukázat ještě tu osmičku, kde mám ty materiály trošičku rozmanitější. Půjdu rovnou do práce v kurzu, protože to už umíme. Tak vidíte, že tadyhle máme třeba materiály, tadyhle rovnice se zlomky. Tak. A tady jsem jim natočila zase krátké videíčko o tom, jak... Já vám ho takhle pustím. Posunu. Tak, super. A zároveň s tím jsem jim tam nahrála PDF, které vzniklo právě, když jsem to na té tabuli dělala. Takže oni mohli si poslouchat ten záznam a dívat se na to PDF, aniž by koukali na to, jak já tam pořád něco píšu. A musím říct, že to je jedna z věcí, kterou ti rodiče opravdu kvitují s povděkem. Tak pak tady mám hned nad tím rovnice se zlomkem. Tak a když to rozkliknu, tak tadyhle vidíte, že vznikl Google dokument. Dokument Google. A že tady je napsáno, každý student obdrží kopii. Každý student obdrží kopii. Jo? To znamená, že oni mohli řešit rovnou do toho materiálu. Tak, já vám ukážu na závěr, jak to tam pak vypadalo. Ukážu vám to už trošičku dál potom, protože ze začátku se s tím děti hodně prali, jakým způsobem mi to vlastně odevzdává. A ukážu vám tadyhle třeba tohodle dáčka. Tak, který to prostě zařídil tak, že mi tam takhle nahrál fotografie. Vyřešil na papíře, nahrál fotografie. Já to pak pustím, kontroluju, super. No a pak jsou tady děti, protože jsme se také učili, jakým způsobem vypisovat rovnice přímo do toho googlovského dokumentu, ale nechala jsem to vyloženě na nich, prostě jestli chtějí. Tak vidíte, že tadyhle už opravdu psali, přímo do toho dokumentu. No a kdyby byl čas, tak vám řeknu ještě tady, jak to můžu okomentovat, co k tomu všechno mohu napsat. Důležité je, že v okamžiku, kdy to tadyhle v tom pravém sloupečku vyhodnotím a napíšu nějaký soukromý komentář, což je fajn, protože je to komentář jenom k tomu dítěti, tak tadyhle nahoře máme tlačítko vrátit a tím vrátím tu ohodnocenou práci tomu dítěti. Tak může se zeptat a můžeme s tím pracovat potom dál. On samozřejmě může něco dopracovat a zase mi to poslat zpátky, to záleží na tom, v jakém jsme stádiu. Tak já jsem to na vás takhle vychrlila. Já jsem si, když jsem dopoledne přemýšlela, co budu říkat, si říkala, ježišmarja, za 10 minut budu hotová, no teď vidím, že bych ještě odpoledne uživila. Máte někdo, prosím, nějaký dotaz, ať už písemný nebo přes mikrofon?
A účastníků jsme měli nakonec 40. Tak, žádný dotaz mi a výborně. Tak, jaký je význam rubriky? Nevím. Nevím, mohu vám slíbit, že pokud to zjistím, tak to umístíme mezi nahraná videíčka. Prostě já už jsem několikrát jsem si říkala, že se musím podívat, jaký to má význam, ale nevím. Zřejmě to bude zase nějaké třídění něčeho, nevím, opravdu. Při tom nahrávání na smart právě jde i hlas, což je super, protože paní učitelky samozřejmě řekly, já se nechci nahrávat na videíčko. Takže to, co tam vidíte, je to, co jste viděli tady na té obrazovce. To znamená, to, co vidím na třeba interaktivní tabuli a co k tomu říkám. Nic víc, vy tam nebudete, přestože máte třeba videokameru. To tam nebude. To zabírá jenom to, co je na tom. Tak, Ježíš, děkuji moc krát za hodnocení, děkuji. Tak, pokračování moc ráda. Udělám pokračování, pokud budete mít zájem, samozřejmě moc ráda. Děkuji moc krát za pochvalu. Tak, děkuji. Mám radost. Tak já budu dneska hodnotit, nevím, co budete dělat vy, já budu hodnotit rovnice. Mějte se krásně, hodně zdravíčka přeju. Moc ráda jsem vás viděla aspoň na obrazovce. Děkuji. Naschledanou, děkuji. Já taky, děkuji. No jo, na Kahoot jsme se nedostali. Naschledanou.